Termiti jsou nejstarší společenský hmyz, ale v mnoha ohledech nejpokročilejší. Pro badatele je jedním z důležitých fenoménů rozmnožování termitích kolonií. Mají obrovská hnízda, která jsou často vysoká několik metrů a ve kterých může žít až několik milionů jedinců. Nicméně nejčastěji a velice často tedy za rozmnožováním celé té obrovské masy, která má teda několik kilogramů v živé váhy těch termitů, je jediná královna a jeden král, kteří spolu nějakým způsobem žijou v monogamním svazku často až, já nevím, 10, 15, 20 let. A ti jsou zodpovědní za rozmnožování celé té obrovské masy toho termitiště. To znamená, že nás zajímá na jednu stranu ten fenomén královny ve smyslu, jak ona to dělá, že je tak obrovsky plodná. Zatím samozřejmě je nějaký fyziologický mechanismus a je zatím nějaké genetické pozadí, které jí to umožňuje. A zároveň nás zajímá, jak ona to dělá, že je tak obrovsky plodná a zároveň strašně dlouhověká. Protože to, co platí v přírodě obecně, je, že čím více rozmnožují, tím více zkracují život. Badatelé během svého výzkumu přišli na velice zajímavý úkaz. Přestože se u velké většiny druhů termitů objevuje pouze jedna dlouhověká královna, vypátrali během svého bádání i druhy, kde královna není dlouhověká, ale umí nepohlavní cestou vytvořit své identické kopie. My tam nacházíme spoustu královen. My tam nacházíme u některých druhů 10, 20, 30 královen, u některých druhů třeba 500 nebo 600 maličkých královen, které žijou s jedním jediným králem. To znamená, že místo, aby jsme tam měli teda monogamní pár, tak tam máme naprostý harém, chtělo by se říct, jednoho samce a spoustu samiček. Ty samičky nemají oči a nikdy neměly křídla. To já jako biolog poznám, když se na ně podívám. To znamená, že se vyvinuly uvnitř té kolonie. Nejsou to samičky, které by se slétly za tím jedním superkrálem, ale jsou to samičky, které se vyvinuly uvnitř té kolonie. A my jsme po několika letech zkoumání zjistili, že ty samičky jsou geneticky téměř všechny totožné a že jsou, chtělo by se říct trošku zbanalizovaně, že jsou klonem té královny. Když to řeknu vědecky, tak ta královna zakladatelka, která si našla svého partnera a založila malou kolonii, tak poměrně záhy po založení toho hnízda umírá. Ale dřív, než to udělá, tak naklade sadu vajíček. Těch může být těch 30, ale může jich být i 500 u některých druhů. A ta vajíčka nejsou oplozena králem. Ona to umí nějakým způsobem zařídit. Kolonie může žít mnohem déle než původní královna, protože samotné nepohlavně vzniklé královny umí vytvořit další generace geneticky shodných dcer. Je zde nekonečná kontinuální linie zakladatelky, která může být i několik let mrtvá a přesto je geneticky v termitišti přítomna. Výsledek je stejný jako v případě jediné královny, a to dlouhověká a vysoce plodná kolonie.